Jaroslav Brichta je mimo jiné autorem pamětní desky Alojze Jiráska, která je umístěna na hostinci, nebo na bývalém hostinci Buřválka, takže vlastně s touhle tvorbou se tady každodenně setkáváme, možná to ani nevíme. Městská galerie Litomyšl otevřela 16. června v Domě u rytířů výstavu nazvanou Jaroslav Brichta, kdo křehkost k pohybu probudil. Výstava zařazená do akcí letošní Smetanovy výtvarné Litomyšle prezentuje Brichtovi světoznámé skleněné figurky, ale také něco z jeho raných sochařských děl a kreseb. Městská galerie v expozici pokračuje v konceptu, podle nějž se systematicky věnuje umělcům, majícím kořeny v tomto regionu. Jaroslav Brichta se totiž narodil v pohodlí u Litomyšle. Vernisáže se zúčastnilo několik zástupců jeho rodiny a také přijala jeho dcera, proslulá sklářská výtvarnice, dnes už 94letá Jaroslava Brichtová. Ta ve svých vzpomínkách říká, že bylo otcovým velkým přáním vystavit někdy svou tvorbu v Litomyšli, ve městě z něhož vzešel a kam se celý život rád vracel. Jak řekla kurátorka Zuzana Tomanová, životní i profesní dráha Jaroslava Brichty byla spojená se Železným Brodem, kam po studiích sochařství na Umělecko-průmyslové škole v Praze nastoupil jako profesor místní sklářské školy, kde vychoval celou generaci špičkových českých sklářů, působících nejenom u nás, ale i v zahraničí. Zavedl a dále rozvíjel výrobu skleněných figurek, za které získal ocenění i na mezinárodních výstavách, například v Paříži nebo v Bruselu. Jako jeden z nejvýznamnějších českých sklářských výtvarníků, zároveň svou neúnavnou a inovativní prací položil základy novým odvětvím sklářské tvorby. V tuto chvíli možná i široká veřejnost si řekne, že zase jsme se trošičku posunuli, že máme dalšího vlastně objeveného významného rodáka vedle Bedřicha Smetany, Zdeňka Koupala, Julia Mařáka, máme Jaroslava Brichtu. V průvodním slově k výstavě se připomíná, že Jaroslav Brichta náměty pro svoje práce čerpal v běžném životě. Zachycoval řemeslníky, sportovce, inspiroval se literárními předlohami, pohádkami, říší fantazie i světem zvířat. Ve své tvorbě ale také reagoval na aktuální politické a společenské dění. Přes nesporné umělecké kvality zůstalo jeho dílo široce srozumitelným a je tak podobně jako tvorba Mikuláše Alše nebo Josefa Lady řazeno k ryze českému kulturnímu dědictví. Ve chvíli, kdy bylo založeno Železnobrodské sklo, to byla významná sklářská firma, která dnes už bohužel tady neexistuje, tak ta dokázala z oboru skleněných figurek rozvinout obor, doslova tedy průmysl, a ty drobné dekorativní skleněné předměty, skleněné figurky vznikaly v obrovských sériích a tu dobu můžeme možná vymezit 60., 70., 80. lety. V pozdější době po sametové revoluci a v tom období tzv. Sklářské krize ten obor šel početně teda výrazně dolů a dnes se spíš jedná o menší výrobu, jsou to drobná studia, jsou to jednotlivci, ale stále vznikají teda autentická, vynikající drobná sochařská, sklářská díla. My ten obor ve sklářské škole nadále provozujeme a nadále se snažíme ten jeho odkaz rozvíjet.